Musíme? Takže naplnili jsme to pro spuštění toho systému tvorby molekulárního vodíku. Trošku jsme to zamáčeli všechno. A tam nebude ten šungit nebo to uhlí? Ne, já jsem to tam teď nedal, protože když bych to tam dal, tak bych snížil objem vytvoření toho, té vody. Může se to provozovat s tím šungitem, jenomže jakmile tam dáte šungit nebo jakmile tam dáte cokoliv jiného, tak ten molekulární vodík má tendenci se navazovat a reagovat s tím, co tam je. Tedy můžeme to tak použít, ale nemusíme. Pokud chci mít maximální koncentraci toho molekulárního vodíku, tak by tam nic dalšího přítomno být nemělo. Pokud chci nějakou jinou kombinaci, že tam chci mít třeba tu vodu ovlivněnou nějakou tou fyzikální přetransformací a zároveň tam chci mít ten šungit, tak to tam být může. Já jsem dělal obě dvě varianty. Řekl bych, že to může být i nějak intuitivní, co kdo si chce použít. Na vodík to stačí takhle, jak to je. Ano, ano. Takže zezadu je takový knoflíček, nechtem se nechá vychlípnout, má to nabíječku na USB-C, ta je v balení, ta nabíječka. Je to jemné zařízení, doporučuji s tím pracovat nějak opatrně a pak tady vepředu je displej, nevím, jestli na mě bude teď reagovat, když jsem to tak namáčel. Jo, už se to spustilo a je to taková barevná hudba a možná tam vidíte, že se tam začaly, nevím, proti něčemu tmavému, že se tam začaly vytvářet takové bublinky a je tam membrána, která odfiltrovává kyslík, který jde do prostoru a dovnitř se probublává ten molekulární vodík a celý ten program je nastaven na 3 minuty a jsou tam taková malá číslíčka, která spíš vypočítávají, kolik se tam vytvořilo toho molekulárního vodíku v těch nějakých jednotkách příslušných a další nějaké jednotky tam jsou, ale já vím, že to nemusí odpovídat realitě, kdybychom to měřili nějakými speciálními přístroji. Je to spíš jenom takové orientační. A tohle zařízení, bohužel to není úplně levné, ale patří k zařízením, která umožňují využití těch 3 funkcí. Jednak teda, že mě to fyzikálně ovlivňuje tu vodu podle toho, jakou tam dám tu náplň. To je dost dobré nebo dost pěkné, protože například tahle lahev, ta je konzervativní, ta tam má jenom jednu věc a žádnou jinou tam nemůžu vyměnit. A tohle je velmi příjemné, že si tam můžu dát to, o čem jsem přesvědčen, že by mi mohlo být prospěšné. A nemusím pouštět ty funkce toho obohacení tím molekulárním vodíkem. A když je pouštím, tak si musím být vědom toho, že významná část toho molekulárního vodíku mi nějak zreaguje s tím materiálem, který je uvnitř. Zatímco když to nechám tímhle způsobem, tak se ten molekulární vodík, krom toho, že se mi teda hromadí tady nahoře, významně rozptyluje v té vodě. A my teď nebudeme mít úplně čas to ochutnat, ale ona i chuťově, zejména lidi, kteří mají talent na ty chutě, tak prostě to popisují, že je to dost významná změna v chuti té vody. Jo? Když bychom natočili vodu tady z kohoutku a chutnali ji a pak použili tohle, tak tahle ta voda je taková, jako kdyby hebčí, jemnější, nebo no. My budeme muset udělat toho víc. A rozdíl mezi těmi drahými zařízeními, tady něco podobného jsem hledal u toho kolegy, nevím, kde je tady něco, co by nám mohlo být podobné, nevím, no prostě ty ceny jsou dost velké, já tohle, abych to nepropagoval tady, tak to přepnu někam jinam, nevím, kam to mám přepnout. To je jedno, klidně řekni, kde jo, dobře, no. Tak ceny, které by za obdobné zařízení, ale já jsem nenašel obdobné, jo, tak ty se pohybují minimálně od 37 000 korun do řádově 100 000 korun. A nemá to takovouhle univerzálnost. Mně se tohle líbí, že je to univerzální. Teď zase ještě, abych raději je to třeba šouknout, když budeme potichu,
trošku to odpříklo a ve své podstatě nemusíme to udělat, ale je lépe to udělat, protože netrpí ani tolik ty uzávěry. A dáme si vodu. Jo. Tak. Takže teď tady máme další várku, aby jsme si tu vodu ochutnali všichni. A byl tady dotaz, jak ta voda s tím molekulárním vodíkem vlastně působí v tom organismu. Jakmile se to dotkne těch našich tkání, tak to okamžitě začne reagovat. A asi není úplně pravděpodobné, že to doputuje, když to řeknu obrazně, až do palce u nohy, ale spustí to v celém tom těle celou řadu různých procesů, kde to pozitivně ovlivní jinými cestami, nežli přímou reakcí s tím vodíkem, ty ozdravné procesy v těle. A protože já nejsem úplně specialista na to, ale tím se zaobírají lidé, které vám můžu pustit, ale jsou to někdy hodinové a delší přednášky, ale jsou zajímavé. Každému doporučuji si to poslechnout. Myslím, že Fanda některé z nich sledoval, tak já vám můžu... Ještě řeknu tak, že máme webové stránky a určitě na těch webových stránkách té přednášce budou všechny odkazy směřující, tak aby každý doma si mohl v pohodě tyhle ty další věci. Tak fajn. Já jenom, pokud je to na kameře, tak tady jsou nějaké inspirace z YouTube, můžete se na to podívat, zeptej se vědce molekulární vodík, všelek nebo podvod, jo, je tam třeba nějaké video, nebo molekulární vodík, zázrak, anebo podvod, zase další. Jo. A jsou tam konkrétní věci, většinou je to tak přes hodinu, ale to, co je velmi seriózní, jsou přednášky od docenta, doktora toho Michala Boteka, PhD. On tam má několik nějakých vyjádření. No ano. Je tam toho spoustu. A můžu vám pro zajímavost třeba tady něco pustit. Tam budou asi reklamy, tak se omlouvám. Na Fakultě tělesné kultury se molekulárním vodíkem zabýváme zhruba 4 roky, což je poměrně dlouhá doba na to, abychom mohli říct, že funguje. Nefunguje jenom u sportovců výkonnostních nebo vrcholových, ale ukazuje se, že začíná daleko ve větší míře fungovat taky u amatérských sportovců, nikoliv pro zvýšení výkonu, ale zejména pro regeneraci. Vodík, když se řekne, tak každý si představí cepelín a jak je nebezpečný, jak docházelo k explozím. Ale lidi začali uvažovat, zejména v Japonsku, že ten molekulární vodík by se dal použít i jiným, pozitivnějším způsobem. A naraz se zjistilo, že tak, jak máme vitamin C jako silný antioxidant, tak vodík je silný selektivní antioxidant. To znamená, že si vybírá jenom některé volné radikály, což je strašně důležité. A ono se totiž ukázalo, že když budete suplementovat stravu vitaminem C velkými dávkami, tak váš trénink naopak bude tím slabší. Což je podstatné a dneska se ukazuje, že to spousta lidí vůbec neví. Zatímco když budete suplementovat stravu molekulárním vodíkem, hydrogenovanou vodou, nebo můžete ten vodík inhalovat, to je úplně jedno, jakým způsobem své tělo vystavíte působení molekulárního vodíku, tak ty adaptační procesy budou probíhat téměř bez dotknutí toho negativního. Čili v tomto směru ten molekulární vodík je velmi pozitivní, je to v podstatě taková výzva pro nás, pro vědce, do 21. století zkoumat všechny účinky. A vždycky říkám, zkoumeme i ty limity, protože ne vždycky všechno účinkuje a je tam jedno pozitivum. Čili my se snažíme na Fakultě tělesné kultury se podívat, kde jsou ty hranice. A to je pro nás podstatné. Víme, že teďka dokážeme zvýšit výkon, ne všem. Ukazuje se, že u těch extrémně trénovaných sportovců nemusí ten molekulární vodík při akutní suplementaci, to znamená, když se vezmete těsně před zátěží, okamžitě vyvolat vzestup výkonnosti. Ale jestliže budeme stejnou dávkou suplementovat někoho, kdo je amatérský sportovec nebo hobby, to je úplně jedno, jak to řekneme, tak naraz ten výkon je daleko vyšší. Čili tady se ukazuje, že ten molekulární vodík vám může posunout výkonnost, aniž by vás to ohrozilo na zdraví, což je velmi podstatné. Taky se ukázalo spousta sportovců, co si mě ptá, když budu užívat molekulární vodík. Není to náhodou doping? Podívejte se na vadu. V žádném případě nefiguruje na černé listině. Čili jednoznačně ne. Spousta lidí se ptala, jestli náhodou se můžou molekulárním vodíkem předávkovat.
Jednoznačně ne. To, co nespracujete, to organismus vyloučí. Čili všechny tyto cesty se ukazují prozatím, že jsou zcela bezpečné. Čili molekulární vodík, to se nám ukazuje z těch našich studií, zvyšuje výkon za A, ale to není to, kdo pro nás se ukazuje ten vodík, že má největší vliv zejména pro regeneraci. Další důležitá věc, čím jste starší a dneska populace stárne, co si budeme nalhávat, tak u starších, víme seniorů a vyššího věku, ten vodík má daleko největší účinek. Protože prostě ten organismus, který čelí každý den tomu oxidativnímu stresu, čili těm volným radikálům, má menší a menší kapacitu jim odolat. A vy tady těmhle svým dědečkům, babičkám, strejdům, tetičkám prostě pomůžete a revitalizujete ten organismus a ten člověk se cítí úplně jinak. Tak to byla podstata, ten závěr je asi pro nás zejména podstatný a to je člověk, který se tím zaobírá vyloženě profesionálně, od nevidím do nevidím. A já ještě mě napadá, že pokud máte zájem, tak já vám můžu dát, a to je určitě zcela bezpečné, když si každý z vás, nikomu to nenutím, vezmete to, co já teď, protože možná jste se všimli, že jsem tady několikrát se zadrhnul, musel jsem se napít a pokašlával jsem. A já vždycky, když se dostávám do takovýchhle stavů, tak se krmím těma našima tobolkama a já jich konzumuju 15 za den. Když jako dopředu rovnou preventivně to dělám, tak jestli chcete, tak můžu se s váma podělit a můžete si něco vzít, ale rozhodně si jich neberte tolik, co já. Myslím, že vám stačí 1 nebo 2, podle toho, jak budete chtít. Byl tady dotaz, jestli by jednak ten molekulární vodík a ten oxid dusnatý mohl být ku prospěchu někomu, kdo třeba v noci nebo obecně má křeče. No zcela zásadně ano, protože křeče míváme z mnoha důvodů, ale jedním z těch důvodů je, že ta tkáň je nedostatečně pokrvená. A jak ten molekulární vodík, tak zejména ten oxid dusnatý, tedy to NO, má tu vazodilatační schopnost, tedy on otevře ty mikrokapiláry a ta tkáň se prokrví a tím pádem dojde k zamezení toho důvodu, nebo jednoho z těch důvodů, proč ty křeče v tom organismu vznikají. Takže znovu říkám pro paní, když přišla, že to může mít dost zásadní význam pro zamezení těch křečí. A to je jeden moment. Další důvod, proč ty křeče mohou vznikat, je třeba nedostatek i hořčíku, nebo nedostatek výživy obecně v těch tkáních. A zase ten oxid dusnatý tím, jak rozpohybuje ty mikrokapilárky, tak může donést tu výživu tam, kam patří, včetně toho hořčíku a dalších těch výživových látek a to může těm lidem být nápomocno při těchto obtížích s křečem. A pak tady byl další dotaz, jestli při tom větším prokrvení u těch onkologických pacientů to nebude kontraproduktivní, tak to je velmi individuální. Určitě opatrnosti nikdy není nazbyt a určitě bych to konzultoval s tím lékařem, který přesně má ty informace. Ale jak jsme se tady dozvěděli v tom, co nám bylo řečeno, nebo z těch jednotlivých studií, tak právě ten vodík má schopnost zamezovat růstu těch dalších mikrokapilár, které podporují růst toho nádoru. Je tam několik těch studií uvedeno a mohli bychom jít do detailu a chtělo by to nastudovat v tom konkrétním případě, jak to je. A pokud masér se vyjádřil v tom smyslu, že nebude toho dotyčného masírovat, tak z pohledu té preventivní bezpečnosti bych se k tomu i přidal. Jako ať pokud nevíme, tak radši neriskujme. Opatrnosti není rozhodně nikdy dost, tak bych se k tomu asi vyjádřil. No. Jestli Fando můžu k tomuhle tomu, v podstatě jsou tady 2 aspekty. Ano. Jak jsem hovořil i s panem Mášou ze Standou, který jednoznačně říká, že vlastně mám i životní zkušenost před 6 lety, když manželka, byli jsme v Všeobecné fakultní nemocnici na Karláku, a všechno v těle probíhá přes ty lymfy. Prostě všechno proudí tam a zpátky a samozřejmě ty správné masáže, když jsou dobře fyzioterapeutem prováděny, tak jsou přínosem pro ten organismus. A druhý aspekt tady je, záleží na tom, v jaké fázi toho onkologického onemocnění se nachází. Jo? Pokud to je
jednička, dvojka, tak tam jsem prostě nějakým v tom léčivém procesu a vždycky si musím uvědomit, co ten lékař se mnou dělá. Buď to lékař ještě léčí a snaží se, aby ten pacient měl šanci na přežití a vyléčení se z dané problematiky. A pak se dostane to do fáze 4 třeba, kdy už, a teď řeknu velice vulgárně, ty lékaři nad váma zlomí hůl a pošlou vás domů zemřít. Jak tak to prostě je paliativní péče, já jsem z toho v životě prošel, vím, o čem hovořím. A ten lékař, jako konzultovat s lékařem, pane doktore, prosím vás, tohleto mamince, tatínkovi, babičce, pomůže to nebo nepomůže, je to nebezpečný? A ten lékař samozřejmě má svoji nalajnovanou, SÚKLem schválený postup a jede. Nevyužívá alternativní medicínu čínskou nebo cokoliv, ať vemu houby, které jsou, ať je to rejši, ať je cokoliv. Lékaři v zásadě neuznávají rejši. Nic, ale to je prostě jedna z věcí, která je prokázaná už dneska, že dokáže si s tou rakovinou, já neříkám vyléčit, poradit, ale dokáže přinejmenším aspoň, já jsem si říkal, je osudové se nepokusit. Pokud ty doktoři nepošlou domů zemřít a zlomí nade mnou hůl paliativní péče, a ten výraz paliativní péče je to výraz, který si pod tím málo dokáže představit, že to vlastně v podstatě tak je. A kolik mi zbývá času. A jestli zkusit alternativu vodík nebo cokoliv mi pomůže, to je, jako říká se, to musí se z té chytá. Jo? Takže v podstatě už jsem odsouzený předem lékařskou vědou a jak já se rozhodnu vnitřně, jestli ještě zkusím s tím zabojovat, to je můj názor, pozor, jo? Není to, ale já to beru v životě tak, že už lékaři mě hodili přes palubu, je jenom o mě, jak se s tím dokážu já popasovat a jestli ještě si zkusím nad tím vyhrát. A Fanda určitě dá za pravdu mi, že hodně případů, a už jste to i slyšeli, že lékaři mě poslali dolů zemřít, nebo toho pacienta, a on to ještě dneska je. Ale je to jenom o tom chtít a vrátit se třeba i k té alternativní medicíně. Asi, nevím, jestli jsem se vyjádřil dost explicitně, ale asi tak to je. No samozřejmě, jestliže lékaři už nevědí, jak postupovat dál a v podstatě tomu člověku už jenom pomáhají v tom, aby tu cestu životem došel bez bolestí a bez nějakého řešení, no tak pak je na tom jednotlivci, jak se rozhodne, jestli přece jenom nevezme ten osud do svých rukou a nepokusí se. Já prostě znám konkrétní případy a mám i dovoleno o tom hovořit, ale z opatrnosti, předběžné opatrnosti o tom nebudu hovořit, nebudu ty lidi jmenovat, ale mám kamaráda, který před asi 4,5 lety měl prodělat operace zcela zásadní asi na 8 místech svého těla. Jakubovi bylo tehdy asi 42 let. A lékaři mu řekli, že pokud nepodstoupí ty operace, tak nemá šanci žít déle než měsíc, možná 2. A stalo se to před 4,5 lety. On teď si našel místo, které mu vyhovuje, všechno si nastudoval a nepodstoupil žádnou operaci. Bylo to před 4,5 lety. S Jakubem jsme teď tady strávili několik měsíců v České republice. Prostě funguje. Není to jediný případ, který já ze svého okolí mám. Další případ je situace muže, kterýmu tehdy, když jsme se seznámili, bylo něco těsně pod 80 let. Přišel za mnou s pláčem, že mu lékaři řekli, že už pro něj nic dělat nebudou, že nashledanou, že nemají žádné řešení pro něj. A řekli mu totéž, že má před sebou několik málo týdnů, spíš 1 týden, kdy bude schopen ještě samostatně fungovat a vyřídit si například nějaké dědictví a takové věci a pak, že pravděpodobně nebude schopen už ničeho. Měl oteklé nohy, praskala mu kůže po těch chemoterapiích, měl za sebou asi 11 chemoterapií. A já jsem mu řekl to, co vám, že jsme stejně staří a že má ty buňky zhruba 12leté a na rozdíl od té ošetřující lékařky, která mu dala tuhle prognoézu, neurolingvisticky ho naprogramovala na pouhé 2 měsíce nějakého dožití, tak já jsem mu řekl pravý opak, že my si spolu musíme udělat plán na dalších 12 let, protože je zapotřebí všechny ty buňky obměnit. A tak jsme spolupracovali dalších asi 7 měsíců oproti té prognóze několika týdnů. A pak ho vyzvali lékaři
k další chemoterapii. On se na mě obracel, jaký na to mám názor. Já jsem mu řekl, že na to mám názor nezměněný, ale rozhodnout se musí on. A bohužel jsme se potom už neviděli, no, potom, co on podstoupil ty další standardizované metody. A prostě ten život někde začíná, někde končí, nabíráme různých zkušeností, ale určitě se máme pokusit hledat řešení k životu, nejít slepě, byť by to bylo standardizované k nějakému konci. To je můj názor, to je takový životní postoj.